Ahoj, zdravím všechny u Šmucler TV. Dneska to bude zase trošku víc o té praktičnosti. Je tady totiž věc, která se nezadržitelně blíží a kterou neovlivníme, a to je budoucnost. Vy už určitě víte, že budoucnost těch nových autech je, já mám konkrétně na mysli infotainment. Spousta lidí z toho má strach, že tam je prostě 13-palcový dotykový displej, že se s tím můžete přihlásit někam na internet a tak podobně, že se musíte někde zaregistrovat. Není to nutný. Není to absolutně nutný mít strach. Možná, že respekt je na místě, ale strach určitě ne. Ukážu vám, že to je vlastně snadný jako facka, hlavně, že to využijete a že ve chvíli, kdy se s tím naučíte pracovat, tak vám to bude ohromným pomocníkem. S tím infotainmentem neuděláme nic, to tady už prostě je, bude se to montovat do všech aut, takže čím dřív se to naučíme, tím líp, jdem na to. Tak, ze všeho nejdřív určitě musíte vědět, že potřebujete k registraci a dalším podobným úkonům na tom začátku potřebujete oba dva klíče od vozu. Ty já tady mám připravený a teď se jdu přihlásit. Samozřejmě před přihlášením je nutná registrace, kterou já už mám hotovou. S vámi ji udělá nejlépe náš prodejce, ale jde to i jednoduše buď to doma na webu, anebo v mobilní aplikaci, třeba při tom, co čekáte, než se vám naplní plná nádrž. Takže klikám na uživatele. Tady se přidám, já už vím, že mám e-mailovou adresu mého kolegy. Tak a mně se pro přihlášení automaticky provedou nastavení vozidla, které tam mám nastavené. Když vím, že s tím autem budu jezdit nejvíc já, tak samozřejmě si chci stát hlavním uživatelem, takže klikám ano. Čtu smluvní podmínky, vidím, že tady mám Seat Connect na rok zadarmo, objednám za 0 kč. Chci se stát hlavním uživatelem, tudíž potřebuju dva klíčky. Ty já tady mám a klikám stát se hlavním uživatelem. Postupně stisknu odemykací tlačítko dvou klíčků od vozidla. Jeden, druhý, mám zaregistrovaný, páni, to funguje rychle. Můžu využívat celý svět Cupra Connect, mám přehled všech služeb a tak dále. Tady ten základ je ve většině vozů koncernu stejný a nebo minimálně velmi, ale opravdu velmi podobný. Co je například naprosto skvělá věc, mám tady SOS tlačítko, ať budu kdekoliv, ať budu v Itálii, ve Francii, ve Španělsku a nedej bože se něco stane a zmáčknu SOS, na lince se mi vždycky ozve jazyk země nebo jazyk, který jsem si zvolil v infotainmentu. To znamená, jsem ve Španělsku, mám kolonu, potřebuji pomoc, zmáčknu SOS, nikdo mi neřekne hola, ale řeknou mi dobrý den, co pro vás můžeme udělat. Jsem zaregistrovan v autě, v mobilu mám staženou aplikaci, otvírám aplikaci, zadám svoje heslo. Tak, a jsem v aplikaci Cupra Connect, jsem přihlášený a můžu přidat vozidlo. Zadal jsem VIN vozidla. Tak, jsem tam. Potom, co se, když to řeknu blbě, prokoušete tou registrací a opravdu časem uvidíte, že to má smysl si na to opravdu vyhradit tu hodinku doma, klidně si do auta vem tu skleničku proseka, ale zase si to nepolejte, to by byla škoda v novém autě, tak zjistíte, že to má opravdu smysl. Přidáte si hlavního upřednostňovaného servisního partnera, já ho rovnou zadám, určím ho nyní, tak mám tam Autocentrum Jan Šmucler, uložím si ho. Skvělá výhoda tohodle, například, když bude aplikace vědět, a ta aplikace to bude vědět, že budete potřebovat vyměnit brzdy nebo volej, tak vám váš servisní partner zavolá. Nemusíte nikomu volat vy, ale vy přijmete pouze hovor a už si můžete domluvit servisní prohlídku a tak podobně a rovnou na vás bude ten zaměstnanec připravený se vším všudy. Skvělá věc je právě to, že můžu třeba auto na dálku odemknout a tím myslím na velkou dálku, klidně z Prahy do Plzně. Pojedete vlakem z Prahy, protože nechcete strávit 2 hodiny v koloně na dálnici, ale zjistíte, že jste tam zapomněli, co já vím, nějaký skripta, nikdo vám je přiveze, vy mu to auto, i když budete mít klíčky u sebe, odemknete přes aplikaci na dálku. Větrání. Než nastoupíte do auta v totálním pařáku, zapnete si větrání. Vidíte svoje auto na 400 metrů, jak se okolo něj někdo blbě motá, tak ho prohoukáte a problikáte. To všechno jde v aplikace. Samozřejmě má další skvělé věci, které ukazuje vám, jestli nemáte nedovřený dveře, kolik kilometrů máte najeto, jaký je stav paliva, a tak dále a tak dále a nakolik vám to palivo vystačí. To je všechno praktický, když plánujete vejlet, nehledě na to, že můžete docela dobře shromažďovat jízdní data.
pokud milujete statistiky a jste datafil, tak to je úplně skvělá věc. Jak vidíte, a to jsme se dostali jenom zatím dneska k aplikaci a už takhle je tam spousta funkcí. Jiné budete používat více, jiné méně. Za mě, co je tam z toho nejlepší, tak je určitě ty aktuální informace z dopravy. To znamená, budu vidět, kdy je jaká uzavírka, kde budu jak čekat, kde to mám nejlépe odjet a tak podobně. To je naprosto super. A další věc je to pozvání do servisu, to mi přijde parádní, nemusíte na nic myslet. Kolega vám rovnou zavolá, rovnou nabídne termín, sakum prdum, je to prostě rychlejší, turbulentní doba. Řeknu vám také na rovinu, my tady jsme na to připraveni, věděli jsme, co dneska budeme točit, co budeme dělat. Doma se vám může stát, že budete mít horší signál, nebudete mít připojení k internetu u toho auta. Mimochodem to vidíte v pravém horním rohu, je obrázek země, tak ten musí být bílý, abyste byli připojeni. Každopádně, když vám to nepůjde, když tam budete mít trošku problém, hned to nevzdávejte, dejte tomu druhý pokus. Můžete zavolat taky komukoliv z nás, Autocentra Jan Šmucler, ideálně vašemu prodejci, ty vás s tím navedou, ale potom ve finále, když jste tam připojeni, tak je to zkrátka dobrý a zjistíte, že jste to vlastně potřebovali, i když jste si to celou dobu nemysleli. Tak já doufám, že jsem vás dneska až příliš nezahltil informacema. Vy si to video můžete pustit klidně na 5x a uvidíte, o čem se zvládnete. Přihlásit, propojit a budete využívat funkce, o kterých jste doteď nevěděli, který jste si mysleli, že nepotřebujete a přitom jsou zatraceně skvělý. Každopádně příště si zase infotainment trošku přiblížíme, už ale jsme si prošli to přihlášení, tak příště si tam ukážeme nějaké vychytávky, jak můžou fungovat různá nastavení a tak dále. Budu se zase těšit, mějte se hezky a vidíme se příště u obrazovek.